byli myslivci, ale já si na ně počíhám, to budou koukat. Myslivci už zlesajdou, nepínají je bleskem, každou hodku zelenou, jak co okem řesem. S tou maličkou do Vltavy, s tou venkou rozseda, tam maličká vyskočila, tam veliká nemohla. Myslivci už zlesajdou, hajde ještě bleskem. Za kloboukem kytku svou, jen se všechno přese. S tou maličkou do Vltavy, s tou venkou rozseda, tam maličká vyskočila, tam veliká nemohla. Hej, ty mladej, prosím tě, co to máš na hlavě? Klobouk, jsem si koukal novej. Klobouk je moc pěkný, ale tohleto, co tohleto je? To je ulomek, to neznáš, tak čo, Jelena, dal jsem si tam ulomek. Prosím tebe, pamatuj si, že na téhle straně klobouku se nosí tak maximálně štěpka a holení. Ulomek se nosí vždycky z druhé strany. Ty s tím naděláš. No ale naděláš. Pravidla jsou pravidla, chlapci. To bude drahý. Bratí, skyně, hospodě, pojď. Tak s těma myslivcema, to je pěkná pakáž. Ono, když je úplně, tak on ten můj starý myslivecký 3 noci, 3 dny sedí na tom posedu v tom místě. A co já?